Kvalitních investičních příležitostí v Brně je jako šafrán a proto je mi velkým potěšením vám představit prodej atraktivních obchodních prostor v rezidenčním projektu Ponavia se třemi obchodními jednotkami a vlastními vstupy. Prostory se nabízí s již zaběhnutými nájemci, kteří pro vás znamenají výhodu výnosu od prvního dne. Budova byla vystavena v roce 2020 s moderním zázemím, nízkými energiemi a tím pádem neočekávejte budoucí investice, kde momentálně se zhodnocení pohybuje kolem 5% ročně. K pavilonu je možné dokoupit nebo pronajmout parkovací stání v kryté garáži pod bytovým domem. V bezprostřední blízkosti je nově vystaven projekt s 500 bytovými jednotkami a je zahájena třetí etapa Ponavia rezidence se 72 jednotkami, který můžete očekávat zvýšení atraktivity a výnosnosti obchodních prostor ve velmi krátké době. Zajímáte-li se o bezpečnou investici přímo v Brně se zajímavým potenciálem růstu, tak se na mě obraťte a můžeme si u dobré kávy říct bližší informace.